Nazdar, vítám vás u pokecu o osmé epizodě The Last of Us. Samozřejmě jako vždy, to budu probírat spoilerově, můžu jenom říct, že se mi díl líbil, ale už tak nějak začínají na mě vyskakovat problémy, které se mi zucelily za celou sérii, a mám teda spoustu nějakých větších, menších výtek napříč celým seriálem. Přesto je podle mě díl fajn, ale není třeba tak perfektní, jak bych si přál, aby byl, a ve hře mi to přišlo lépe zpracované, ale to si rozebereme právě v tomto videu. Samozřejmě se pokusím i mluvit tak, aniž bych vyspoileroval, co se bude dít dál v příběhu podle her. Tak, teď se pojďme rovnou vrhnout na novou epizodu. Epizoda 8 Mapu je to, jak se snaží se na jídlo pro Joela, ale samozřejmě začneme tím, že sledujeme nějakou jinou skupinku, která působí trošku zvláštně. Jejich vůdce David má kazatelské proslovy a žijí v jakési kolonii a oni koho přišli. V té době jako diváci netušíme, o co přesně jde, ale později se dozvíme, že právě přišli o toho týpka, který byl vyslán do města, kde se poprali s Joelem a Joel toho týpka zabil. Takže právě oplakávají smrt tohoto muže. Což dává jako zajímavou nianci tomuto světu, že můžeme vidět, že i naše postavy jsou z perspektivy jiných technicky vzato záporáci, i když tahle skupinka, kterou sledujeme, je z pohledu příběhu záporácká. Ellie se tedy podaří zabít Jelena, ale najde ho samozřejmě prvně David s Jamesem a tady máme ten dialog a to, jak se postupně poznávají, což jako diváci netušíme, že přesně jde o záporáky. No a tady jeden z mých hlavních problémů této epizody nebo jeden z takých větších a to, že tu nemáme žádné nakažené. Ve hře, když tady David čekal s Ellie na to, až přijde týpek s lékama, tak se tady začaly objevovat nakažení a museli společně bojovat proti tomu. A nejde o to, že bych vyloženě chtěl nějakou akční scénu, nebo že by mi tady nutně chyběli ti nakažení, ale ten moment, kdy Ellie začne společně s Davidem bojovat proti těm nakaženým je moment, kdy i vy jako hráč, i jako člověk, co vnímáte ten příběh, si začnete říkat, OK, teďka tady spolu spolupracujeme, hádám, že můžu pomalu Davidovi začít věřit. A v tu chvíli jste takový uvolněnější a říkáte si, jo, tohle bude fajn typek, možná, že ta jejich skupina by mohla být fajn a Joel s Ellie se k ním přidají. Až hned na to se ukáže, co je David opravdu zač a že tahle skupinka Nebude moc příjemná. A tenhle obrat emocí, po tom, co si vy budete nějakou důvěru k té postavě, je strašně silný a chyběl mi tu v tomhle tom díle, i když se to snažili nahradit pomocí dialogů. Myslím si, že podobná situace by seriálu jen a jen prospěla. Následně mi tu i trošku chybělo to, že by Ellie zabila aspoň jednoho z těch jejich chlápků, když potom po nich jdou. Ve hře je to moment, kdy poprvé hrajeme za Ellie pořádně a máme možnost zabíjet lidi a nepřátelé. Je to taková ukázka toho, jak Ellie za tu dobu s Joelem vyspěla, jak je schopná se o sebe postarat. Což samozřejmě tak nějak dýchá z celý epizody a tady toho příběhu, že je samostatná a dokáže se sama o sebe postarat, ale myslím si, že tenhle ten nějaký moment, kdy někoho zabije, by přidal další nianci k tomu příběhu, k tomu jak se okolo ní cítí ta skupina David a ostatní. Opravdu se mi tu aspoň líbilo to, jak Joel potom jednoho po jednom sejmul všechny tady ty e, týpky, co se ho snažili zabít a líbil se mi ten moment převedený vyloženě ze hry, jak tam vyslýchá toho týpka, je naprosto brutální a nasranej. Celkově musím říct, že zpracování Davida bylo tady parádní a strašně jsem si ho užíval, ale co na téhle epizodě je extrémně meta a ironický a strašně vtipný je, že tu hraje i Troy Baker, což pokud nevíte je herec, který ve hře stvárnil v motion capture právě Joela a je strašně vtipný ho vidět, jak hraje osobu, která naopak chce Ellie extrémně moc zabít a sejme ji vlastně na tom koni a přemýšlí chvíli o tom, že by ji zabil a zároveň potom Ellie zabije jeho. Je prostě ironický, že předtím hrál týpka, který chce hlavně ochránit herní Eli a teď je to týpek, který chce zabít Eli a nakonec Ellie zabije jeho. Je to strašně meta prvek pro hráče a myslím si, že tohle zpracování a zakomponování do seriálu se jim náramně povedlo. Ale hlavní roli tu má David, který je podle mě stvarněný dost dobře, dost silně. Fungoval na mě jako záporák, který ho opravdu začnete nenávidět a jste rádi potom, když je přemožen a poražen a na Naprosto chápete ten výbuch emocí, jaký Ellie měla, proč ho nakonec tak jako rozsekala a zničila. Ale tady je pro mě další detail, který podle mě mohli mnohem věrnit zpracovat ke hře, a to, že Joel najde Ellie právě v téhle z té hořící budově, a najde ji u toho, jak naprosto rozsekává toho Davida, a ne až po tom, co vyleze ven. Přijde mi, že to má takovej silnější dopad pro oba dva, že tam viděli něco, nějakou stránku Ellie, kterou za prvé nechtěla asi Eli, aby ji někdo viděl a pro Joela je to takový šok, že vidíte jako co se přesně odehrálo. Ještě mi trošku přišlo zvláštně, jak bylo natočený a provedený to, jak byla Ramsey rozsekává toho Davida. Přišlo mi to, jako kdyby máchala jenom rukama před kamerou a reálně do ničeho nesekala a bylo to strašně nepřirozený a podivný. Takže tohle to zpracování taky mi úplně nesedlo. Takže tohle je za mě trošku škoda a promarněná situace a nevím, proč zrovna tenhle ten moment se rozhodli takto jemně pozměnit, když jinak je to dost věrná epizoda, protože celá tahle pasáž v zimě podle mě ve hře je naprosto perfektní, včetně dialogu, takže je jasný, a chápu naprosto, proč se to tady rozhodli převážně vůbec neměnit, neobměňovat, ale tady ty malé detaily, které pozměnili, mi přijdou přece jenom trošku horší. Stejně to, že tu skupinu se snaží udělat tak nějak méně záporáckou, jakože, o, oh, ne všichni ví, že tady jíme maso a že jsme kanibalové. Přišlo mi to takové zvláštní a takové, že si až moc hrají na nevinátka. Nevím, když to srovnám třeba s Walking Dead, že tam dorazili do Sanctuary, tak tam to na mě fungovalo mnohem líp, tahle ta skupinka v tom, že Prostě se nebáli je vykreslit jako hovada a ukázat nějakou motivaci, proč se chovali takto kanibalsky, a tam to za mě fungovalo o něco lépe. Přesto jsem si užil tady určitý náhled do této komunity. Co mi ale přišlo hodně zvláštní, bylo to, jak Joel potom nakráčel do toho rezortu, do toho jejich města a chodil si tam s puškou a vzal si tam baťohy a všechno, a nebyla tam ani noha. Na nikoho nerazil. Nemusel se proplížit vůbec nějakou sekcí, nemusel nikoho zabít po cestě, nemusel se snažit je nějak odlákat. Ve hře je tam obrovská sněžná bouře, která za prvé všechno mlží a za druhé i tak po Joelovi jdou, ale on se snaží mezi něma proplížit nebo je sejmout a tak podobně. Takže tohle mi přišlo opravdu zvláštní a nefungovalo to na mě asi tak dobře, jak si autoři představovali a strašně mi to vytrhlo z toho děje a bylo to na mě podivný. Takže opravdu tyhle z ty momenty, kdy oni vynechávají souboje s těma nakaženýma nebo s lidma, tak jak byly třeba ve hře napříč celým seriálem, mi začínají pomalu vadit, protože mi přijde, že autorům tak nějak uniká pointa, proč tam i ty souboje byly. Samozřejmě, velká část soubojů ve hře je jen proto, aby to člověka zabavilo a byl tam gameplay a Last of Us pro mě nikdy nebyl hlavně akční příběh a nečekal bych od tohoto seriálu, že bude plný akce. Ale na druhou stranu během té akce může vzniknout hromada charakterového růstu, který je tak nějak mocnější než ten, který můžete udělat jen pomocí dialogů, protože ty postavy tam na sebe spolíhají, bojují o život a tvoří nějakou určitou spolupráci, která je jedinečná. Což je teda za mě velká škoda, že to nedokážou líp zakomponovat do toho příběhu a využít tady tyhle ty třeba emocionální obraty, jako bylo právě s Davidem, kdy Ellie s ním spolupracuje, člověk mu začne věřit a potom se až ukáže, že je to hajzlík. Navíc, jak už jsem si stěžoval v předchozích epizodách, tak ten svět potom působí relativně prostě bezpečně, což je taky za mě podivná věc. No ale to by bylo zhruba asi vše, co bych rád dodal k tomuto videu a k názoru na tuhle tu epizodu. Za mě je velmi fajn, extrémně jsem si užil Davida, ale prostě tu začínám vidět ty určitý praskliny na tom stylu adaptování. Jo, ještě jedna věc. Nevím, jestli to mám jenom já, napište mi to když tak do komentářů, ale upřímně, celou dobu jsem si říkal, že na tom stylu, jakým je to Last of Us točený, mi přijde něco strašně zvláštního. A oni používají handheld kameru, kterou mají někde na rameni, která se většinou furt třepe, asi aby to působilo víc nějak realisticky, nebo jako že jste hozený do té situace, ale přijde mi to, že to spoustu scén dělá levnějšími, že to celý ten look, ten vzhled toho seriálu působí trošku levněji, než by musel, protože úplně všechno je točeno tady tím stylem, kdy se tam ta kamera třepe, protože ji má někdo jenom na rameni a není tam prostě žádný statický záběr, který by jenom držel nebo se pomalu zoomoval a přijde mi to jako strašně líný způsob, jak celý ten seriál točit a neobměňovat to aspoň pomocí nějakých jeřábů a dolišotů na kolejích a podobných věcí. Jinak to je všechno. Za mě to byla parádní epizoda, ale jelikož tady fakt začínám pocitovat určité větší problémy, které mám napříč celým seriálem, tak mě to trošku skazilo celý zážitek, ale přesto, přesto je to velice nadprůměrná epizoda v nadprůměrném seriálu. To zase bez debat a nechci, abyste si mysleli, že si myslím, že to nějak odpadní nebo špatný. Příští týden právě podobně už nečekejte tuhle tu názorovou epizodu, ale uděláme si video, které shrne celý seriál jako kompletně a bude to taková ultimátní kritika, ultimátní názor. Díky moc za sledování, doufám, že jste si užili jak tuhle epizodu do The Last of Us, tak tohle video a budu moc rád, když mi napíšete váš názor do komentářů. Opravdu si moc užívám tyhle ty týdní diskuze a strašně rád vidím vždycky, kdo co má na srdci a jak ten seriál vnímá a jak ho bere, protože je to pro mě i strašně přínosný zdroj informací, až, až se rozhodnu dělat celý to video o celé sérii. Děkuji vám, pokud jste video dokoukali až sem a budu moc rád, když zanecháte pod videem like nebo dislike a k tomu napíšete, co mám například do příště zlepšit. Nakonec ocením jakoukoliv podporu, ať jde o super díky, odběr a nebo členství, protože neby těchto úžasných členů nemohu se videím věnovat naplno. Jmenovitě děkuji Denisi Joty, Bustecovi, Stecovi, Štěpěna, Štěpěna, Tomáši Hrodykovi, Keredvinovi, Petru Stecherovi, Azikovi 256, Perňovi 182, Peter Skosplay Hatovi, a a Robertu Pilatovi. Mějte se krásně a zdar!